Dobrý den, vítejte na této videoprezentaci nových vysokorychlostních ráčen M12 Fuel. Tyto nové ráčny jsou dalším rozšířením našeho úspěšného ráčnového programu M12, který byl poprvé spuštěn v roce 2011. V našem současném sortimentu máme tuto M12 IR, subkompaktní ráčnu s kartáčovým motorem. Je to ráč na základní úrovně dostupná v 63 a 95 mm verzi s maximálním točivým momentem 7,40 Nm při 250 otáčkách za minutu. Nejvhodnější pro spojovací materiál ve stísněných prostorech kvůli malé velikosti hlavy. Dále M12FIR. První ráčna se všemi výhodami technologie Fuel. 95 mm verze poskytuje 75 Nm a 127 mm verze až 81 Nm točivého momentu do 200 otáček za minutu. Proto se hodí nejlépe pro spojovací prvky vyžadující vysoký odtrhovací nebo upevňovací moment. A nakonec ráčny M12 Fuel Long Reach. 63 mm verze se 4,50 Nm a 95 mm verze s 75 Nm se dokonale hodí pro spojovací materiál ve stísněných prostorech, kde je nutný dlouhý dosah. Jako součást stávající řady budou tyto nové vysokorychlostní ráčny M12 Fuel dostupné v 63 a 95 mm verzi. S maximálním točivým momentem až 47 nm a 450 otáček za minutu. Toto nářadí poskytuje vyšší rychlost aplikace při zatížení a proto zvyšuje produktivitu profesionálního uživatele. Konstrukce hlavy s nízkým profilem 19 mm umožňuje uživatelům lepší přístup ve stísněných prostorech. Stejně jako všechny naše ráčny má kovový spouštěcí spínač s regulací otáček, který zaručuje maximální ovladatelnost nářadí, prémiové pryžové obložení, které odolává korozivním materiálům, ale světlo, které osvětluje pracovní prostor. S akumulátorem M12 při 2 ampérech může tento stroj na jedno nabití připevnit a výmout až 210 šroubů M8. Vysokorychlostní ráčny M12 Fuel posilují zaměření společnosti Milwaukee na dopravu, a to vývojem inovativních řešeních pro koncového uživatele a zvyšováním jejich produktivity na pracovišti. Děkuji za pozornost a zůstaňte v bezpečí.